asistenty. Délka trati v tomto dvouhvězdovém ST 570 metrů a stanovený čas dosahuje hodnoty 92 cm. Parkour čítá celkem 13 skoků a můžeme zde vidět 16 překážek. Dvojice, která zahájí tuto startovní listinu a tuto skokovou soutěž, Mejo van de Herkant a Sára Vingrálková. Připravit se může Radovan Cibere, Aleš Opatrný, Mariana Michlíčková a tak dále. Jak jsem říkal, budeme zde v této soutěži sledovat přední české jezdce parkourové scény v České republice. Dámy a pánové, vypadá to, že je vše připraveno, abychom si mohli užít generálku před zítřejší červnovou cenou Chuchle Arena Praha 2020. Dámy a pánové, Chuchle Arena Praha ožívá a luxusně připravené kolbiště spolu s ní. Zahajovací dvojice reprezentující Stáj derby, Mejo van de Herkant a Sára Vingrálková. Dámy a pánové, jak jinak zahájit tuto soutěž než čistým výkonem, který nám tady předvedla Sára Vingrálková a Mejo van de Herkant. Čas 88,28 setiny sekundy. Equine Sport Center Olomouc reprezentuje Radovan Cibere a Doremi TNL Z. Připraví se Aleš Opatrný, Mariana Michlíčková a Kamil Papoušek. Sledujeme tedy dvouhvězdové ST, rozhodování dle pravidel jezdeckého sportu, tabulka A, článek 238.2.2, tedy soutěž s jedním rozeskakováním.
Radovan Cibere a Doremi TNLZ v cíli. Čtyři trestné body zapisují v čase 87,93 setiny sekundy. Startovní pořadí 3 má na startovní listině v této soutěži Ducato VTH a Aleš Opatrný. Reprezentanti jezdecké stáje Opatrný Hořovice. Připraví se Mariana Michlíčková, Kamil Papoušek a Vladimír Tretera. Cíli této soutěže Aleš Opatrný, Ducato VTH. Po jedné chybě připisujeme 4 trestné body, čas 83,21 setiny sekundy. Společnost Srpek reprezentuje dvojice čtvrtá v pořadí, to je Mariana Michličková v sedle Klisny Quality. Dále se připraví Kamil Papoušek, Vladimír Tretera a Antonia Kam. Díly Kvajty a Mariana Michličková zapisují výsledek 4 trestné body a v čase 85,1 setina sekundy. Budeme sledovat reprezentanty stáje Papoušek. To je Vornes a Kamil Papoušek. Dále potom Vladimír Tretera, Antonia Kam a Petr Dohnal.
Bez trestných bodů v cíli, čas 89,76 sekundy, tak takovýto výsledek zapisuje Vornes a Kamil Papoušek. No a tímto pádem jsme tedy viděli dvojici v cíli a zajistila nám rozeskakování v závěru dnešního parkourového programu zde v Chuchle Arena Praha. Na startu dvojice šestá, reprezentanti sportovní stáje Tretera Fairlady VLS a Vladimír Tretera. Zároveň pojďme tedy pozdravit ještě diváky internetové televize Equi TV, jelikož dnešní den a i celý zítřejší den probíhá online přenos na právě tomto serveru, který zaštiťuje zde v tomto areálu pan Josef Malinovský. Vladimír Tretera a Fairlady bohužel přiváží 4 trestné body po jedné chybě v čase 86,56 sekundy. Reprezentanti Německa právě teď na startu, dvojice Lamor a Anton Jakam. Připraví se Petr Dohnal, Anna Kellnerová, Nikola Bieliková. Německá dvojice v cíli, Lamor a Antonia Kam zapisuje 16 trestných bodů. Celkem čas této dvojice 88,95 sekundy. Nyní budeme sledovat dvojici osmou na startovní listině a tou je stáj Dohnal reprezentující Petr Dohnal a Tašita. Poté Anna Kellnerová, Nikola Bieliková a Petr Kuba.
závěru parkouru přichází další chyba. Petr Dohnal tady zapisuje 16 trestných bodů v čase 83,49. Setiny sekundy ještě bude upraven skok číslo 1 a poté už si půjdeme společně užít pohled do kolbiště, kde bude startovat reprezentantka Czech Equestrian týmu Anna Kellnerová a Silverstone G. Dále potom Nikola Bieliková, Petr Kuba a Sergej Motygin. Anna Kellnerová a Silverstone G zapisuje 4 trestné body po jedné chybě v závěru tohoto parkouru. Čas 90,43 setiny sekundy. To je výsledek tedy této dvojice. Nyní bude startovat reprezentantka jezdeckého klubu Excalibur Veltěže. To je dvojice, která uzavírá desátou, tedy první desítku startovního pole. Nikola Bieliková a Karison. Poté Petr Kuba, dále se může připravit Sergej Motygin a Linda Portichová. Do cíle dorazila Nikola Bieliková a Karison, dvojice, která zapisuje 12 trestných bodů. Čas pro ně tedy byl zastaven na hodnotě 88,52 setiny sekundy. 11. dvojice v kolbišti připravena právě teď. To je Jornik a Petr Kuba, reprezentanti sportovní stáje Kentaur.
Připraví se Sergej Motygin, Linda Portichová a Eliška Hasnedlová. Petr Kuba a Jornik jsou vyloučeny z dalšího pokračování pro skok mimo pořadí tohoto parkouru. V kolbišti dvojice Všetická a tou je Sergej Motygin v sedle Klisny Kvasar. Té patří pořadí 12. na startovní listině tohoto dvouhvězdového ST. Připraví se Linda Portichová, Eliška Hasnedlová a Manuel Braus. Po krátké pauze zapisujeme další bezchybný výkon. Tentokrát se o to postaral Sergej Motygin a Kvasar. Čas 86,85 setiny sekundy znamená průběžné třetí místo pro tuto dvojici. Znamená to samozřejmě, že to je další dvojice, která bude pokračovat do rozeskakování v závěru tohoto parkouru. Už máme tedy tři dvojice, které se budou utkávat o vítězství před zítřejší červnovou cenou v rámci Chuchle Arena Tour. Nyní startuje dvojice, která reprezentuje jezdeckou stáj opatrný Hořovice. Lamiráš a Linda Portichová. Poté Eliška Hasnedlová, Manuel Praus a Filip Doležal.
Linda Portichová a Lamiráš si také říkají o rozeskakování v závěru dnešního dne. Čas 87,55 sekundy zapisují v závěru tohoto parkouru. Jezdecký klub Sapril reprezentuje Eliška Hasnedlová a Figasus, to je 14. dvojice v tomto dvoujezdovém ST. Připraví se Manuel Praus, Filip Doležal a Luděk Smaha. Čtyři trestné body přiváží do cíle, do závěru tohoto parkouru Eliška Hasnedlová a Figasus. Čas 89.47, nicméně ty trestné body bohužel zavírají bránu této dvojice do rozeskakování v závěru dnešního dne. Nyní vítáme v kolbišti reprezentanty Německa, to je Cadillac a Manuel Praus. V pořadí 15. dvojice startovní listiny. Dále bude startovat Filip Doležal, Luděk Smaha a Kateřina Tomanová. Manuel Praus a Cadillac, to je dvojice, která si velmi úspěšně užívá arénu v pražské Chuchli. Zapisují čistý výsledek v čase 84,40 sekundy a zajišťují si tím postup do rozeskakování. Nyní na startu reprezentanti českého jezdeckého klubu Exclusive Reason Dekanát a Filip Doležal. Dvojice 16. v pořadí v této soutěži, dále se připraví Luděk Smaha, Kateřina Tomanová a Kateřina Hanušová.
Jedna chyba a 4 trestné body ukončují účast v této soutěži pro dvojici. Filip Doležal, exkluziv Reason de Ganat. Čas byl 88,53 setiny sekundy. Na startu již vítáme 17. dvojici v pořadí a to jsou reprezentanti sportovní stáje Smaha Dýšina, Flexikon a Luděk Smaha. Luděk Smaha vzdává další pokračování v tomto parkouru. My jdeme dál na startovní listině. Nyní je dvojice, která dnes reprezentuje Agro Trade Stables. Quebec a Kateřina Tomanová. Tak toto je veliká škoda, která tedy přináší 4 trestné body na konto dvojice Quebec a Kateřina Tomanová. Tím pádem tato dvojice nebude pokračovat do dnešního rozeskakování. Čas 84:71. Nyní na startu Kornec Ninja a v jeho sedle Kateřina Hanušová. To je 19. dvojice reprezentanti jezdecké stáje Ohrazenice. Připraví se Patrik Majher, Michala Hanuščinová a Jakub Štěrba.
V závěru tohoto parkouru Kornec Ninja a Kateřina Hanušová zapisují celkem 16 trestných bodů. Čas této dvojice 86,22 setiny sekundy. Zvoněno má 20. dvojice této soutěže, reprezentanti jezdecké stáje Arkos, Charmant a Patrik Majher. Dále potom Michala Hanuščinová, Jakub Štěrba, Ondřej Zvára. Ani Patrik Majher a Charmant nebudou pokračovat do rozskakování, zapisují 12 trestných bodů, čas 87,40 setiny sekundy. Nyní budeme sledovat 21. dvojici na startovní listině, to je Kventina H. a Michala Hanuščinová, reprezentanti jezdeckého klubu Slavia, Vysoká škola Plzeň. Dále se připraví Jakub Štěrba, Ondřej Zvára a Petra Pařenicová. Michala Hanuščinová a Kventina H. v cíli zapisují výsledek 12 trestných bodů v čase 88,22 setiny sekundy. Zemský hřebčinec Písek reprezentuje Jakub Štěrba a Go On TS. 22. dvojice v této soutěži. Připraví se Ondřej Zvára, Petra Pařenicová, Sára Vingrálková, poté Vladimír Malák a po něm bude probíhat úprava povrchu v kolbišti.
Třetí chyba přichází na předposlední překážce a to znamená, že Jakub Šerba Go on TS zapisují 12 trestných bodů, čas 88,48 setiny sekundy. Budeme reprezentanty stáje Arkus Czech, to je Kalinus a v jeho sedle Ondřej Zvára. Připraví se Petra Pařenicová, Sára Vingrálková a Vladimír Malák. Uzavře první polovinu této startovní listiny. Ani Ondřej Zvára a Kalinus, tedy to je dvojice, která se také nepodívá do rozeskakování v závěru dnešního programu. 13 trestných bodů připisují v čase 110,86 setiny sekundy. Nyní budeme sledovat jezdkyni, která zapsala už jeden čistý výsledek, to znamená, že jízdenku do rozeskakování. Takže nyní startuje Evergreen P a Petra Pařenicová, reprezentanti společnosti Audit Sulice a poté Sára Vingrálková a Vladimír Malák. V závěru parkouru přichází další chyba a celkem tedy Petra Pařenicová zapisuje 8 trestných bodů v čase 82,71 setiny sekundy. Poprosíme technický personál, aby zkontroloval vrchní plank na skoku číslo 3. Zelený hned vedle vás. Skok číslo 3.
Výborně, rychlá rota úskoku číslo 3 na jednou ve takto početném složení. Vypadá to, že trojka sedí a nyní pojďme už sledovat dál dění v kolbišti a bude startovat reprezentantka stáje derby Amur a Sára Vingrálková. Jak jsem říkal, Sára Vingrálková už má zajištěnou cestu do rozskakování s koněm Mayo van de Herkant. Dále bude startovat Limuzín van de Del a Vladimír Malák. To je tedy dvojice, která uzavře první polovinu a bude probíhat úprava povrchu v kolbišti. Sára Vingrálková potvrzuje své kvality zde v Chuchle Arena Praha i druhý kůň Amur půjde do rozeskakování v závěru dnešního programu. Dvojice závěrečná reprezentující jízdecký klub Všetice, to je Vladimír Malák a Limuzín van de Del, tedy závěrečná té první poloviny startovního pole v rámci dnešního dvouvězdového ST. Další dvojice do rozeskakování, tentokrát Vladimír Malák a Limuzín van de Del, to je tedy v pořadí. Šestá dvojice, která putuje do rozeskakování v závěru dnešního programu. Čas byl 88:57. Jak již bylo řečeno, budeme teď sledovat přestávku mezi první a druhou polovinou startovní listiny, budeme upravovat povrch v kolbišti, takže dámy a pánové, vyčkáme pár minut, než budeme pokračovat dál ve startovní listině. Mějte krásný den zde v Chuchle Arena Praha. Anku na vrchol tohoto pětidenního meetingu zde v Chuchle Arena Praha. Budeme sledovat zítra
červnovou cenu Chuchl Arena Praha 2020, takže určitě neváhejte a doražte podívat se na sportovní výkony zde v tomto areálu. Pojďme nyní pokračovat startovní listinou. Druhou polovinu startovního pole dvouhvězdového ST v závěru programu dnešního dne zahájí Aleš Opatrný a Human League, reprezentant jezdecké stáje Opatrný Hořovice. Dále bude startovat Mariana Mikličková, Kamil Papoušek a Vladimír Tretera. Do rozeskakování zatím v tuto chvíli postupuje 6 startovních dvojic a konkrétně Sára Vingrálková již má zapsané 2 čisté výsledky. To znamená, že bude mít 2 koně v rozeskakování. Uvidíme, kdo dál se přidá do závěru tohoto parkouru. Aleš Opatrný a Human League v cíli zapisují 4 testné body, čas 87,42 setiny sekundy. Na startu 28. dvojice, která reprezentuje společnost Srpek. To není nikdo jiný než Mariana Michličková a Liv Young. Připraví se Kamil Papoušek, Vladimír Tretera a Václav Náger.
Liv Young a Mariana Michličková, dvojice, která se hlásí o účast v rozeskakování. Bez stresných bodů jsou v cíli čas, který zapsali 87,85 setiny sekundy. Zdaj Papoušek reprezentuje Charlene a v jejím sedle Kamil Papoušek. 29. dvojice na startovní listině startuje právě teď. Dále potom Vladimír Tretera, Václav Nágr a Václav Horký. Bezchybné výkony přibývají a tentokrát zapisujeme bez stresných bodů výsledek na konto dvojice Charlene a Kamil Papoušek. Čas 82,22 setiny sekundy. Další dvojice, která tedy bude účastníkem rozeskakování. Sportovní stáj Tretera reprezentuje dvojice, která uzavírá třetí desítku této startovní listiny. Glee Wright a Vladimír Tretera. Vladimír Tretera a Glee Wright nebudou tedy pokračovat do konce tohoto parkouru, vzdali svou účast. Nyní budeme sledovat dvojici 31. reprezentanti jezdeckého klubu Mariánské Lázně, to je Dame Luzína R a Václav Nágr. Dále se připraví Václav Horký, Rudolf Doležal a Natálie Roučková.
Do cíle dorazil Václav Nágr, Meluzina R. Celkem tato dvojice nasbírala 21 trestných bodů, čas 110,7 sekundy. Nyní budeme sledovat dvojici následující na startovní listině, to je 32. v pořadí. Asil de Pape a Václav Horký, reprezentanti jezdeckého klubu Tandem. Připraví se Rudolf Doležal, dále potom Natálie Ručková, Antonia Kam a Anna Kellnerová. Další chyba přichází v závěru tohoto parkouru na konto dvojice Václav Horký a Asil de Pape. Připisujeme celkem 12 trestných bodů, čas této dvojice 85,72 sekundy. Znění zvonce povoluje start dvojici 33., která reprezentuje jezdecký klub Hřebčín Suchá. To je Quattrocento a v sedle Rudolf Doležal. Připraví se Natálie Ručková, Antonia Kam a Anna Kellnerová.
Na ty. Pozor na čas. Pozor na čas. Jo. V cíli beztrestných bodů několikanásobný vítěz českého skokového poháru Rudolf Doležal a Quattrocento. Čas této dvojice 87,18 setiny sekundy. Další dvojice, která jde do rozeskakování dnešního dvouvězdového ST. Jezdecká stáj opatrný Hořovice, tu reprezentuje Natálie Roučková a Valach Kleiner Heinre. Připraví se Antonia Kam, Anna Kellnerová, Nikola Bělíková. Cíli hořovická dvojice Natálie Roučková a Kleiner Heinre připisují 17 trestných bodů celkem na své konto. Čas 93,32 setiny sekundy. Nyní budeme sledovat německou reprezentantku Antonia Kam a Kaliber. Dvojice 35. v pořadí. Poté už Anna Kellnerová, Nikola Bělíková a Luboš Vondráček. Antonia Kam a Kaliber nebudou pokračovat dál, jsou vyloučení pro skok mimo pořadí, ale my pokračovat dál budeme a konkrétně na startu reprezentantka Czech Equestrian týmu. 36. dvojice, Catch Me If You Can a v jejím sedle Anna Kellnerová. Připraví se Nikola Bělíková, Luboš Vondráček a Petr Kuba.
Anna Kellnerová, Catch Me If You Can, to je dvojice, která je 100% bezchybná na domácím pražském kolbišti a zajišťují si tak cestu do rozeskakování v závěru dnešního parkourového dne. Dále bude startovat reprezentantka jezdeckého klubu Excalibur Veltěže, Delisa a Nikola Běliková v pořadí 37. na startovní listině. Dále Luboš Vondráček, Petr Kuba a Sergej Motygin. Cíli Delisa a Nikola Běliková, dvojice, která zapisuje 16 trestných bodů celkem na své konto v čase 85,30 setiny sekundy. Znění zvonce otevírá kolbiště pro dvojici, která reprezentuje sportovní staj Vondráček. To je Divilajn Cet a Luboš Vondráček. Dále bude startovat Petr Kuba, Sergej Motygin a Linda Portychová. Luboš Vondráček také nebude pokračovat do rozeskakování, protože zapisuje 16 trestných bodů v čase 88,1 setina sekundy. Na startu připravení reprezentanti sportovní stáje Kentaur, to je 39. dvojice, která startuje právě teď, Petr Kuba a Cezar. Dále Sergej Motygin, Linda Portychová a Eliška Hasnedlová.
87,61 sekundy a 8 trestných bodů, tak takovýto výsledek zapisuje Cezar a Petr Kuba. Dvojice Všetická uzavírá čtvrtou desítku startovních dvojic na startovní listině v této soutěži. To je Dylan a Sergej Motygin. Poté Linda Portichová, Eliška Haznedlová a Dušan Simovský. Sergej Motygin, tedy to je jezdec, který zapisuje další bezchybný výkon a čas této dvojice 84,81 sekundy. Sergej Motygin a Dylan, další dvojice, která pokračuje dál do rozeskakování hned v zápětí po skončení základního kola dvouhvězdového ST. Jezdeckou stáj opatrný Hořovice zde dnes v rámci poslední skokové soutěže reprezentuje Juliet a Linda Portichová. Připraví se Eliška Snedlová, Dušan Simovský a Manuel Praus. Rozširujeme startovní listinu pro rozskakování, protože Linda Portichová a Juliet budou 100% také na ní figurovat. Bez trestných bodů v cíli, čas 87,60 sekundy, to je výsledek této dvojice. Jezdecký klub Sapril a v jeho barvách zde 42. dvojice Vepora a v jejím sedle Eliška Snedlová. Dvojice, která startuje právě teď a uvidíme, zda s druhým koněm dojde tento parkour bez trestných bodů. Dále bude startovat Dušan Simovský, Manuel Praus a Filip Doležal.
8 drezných bodů, které zapisuje Vepora a Eliška Sedlová, zavírají cestu i s tímto koněm do rozeskakování pro tuto jezdkyni. Čas byl 89,41 setina sekundy. Po skončení této soutěže proběhne ještě dnes poslední úprava povrchu v kolbišti a poté budeme sledovat rozeskakování, kterým uzavřeme celý dnešní páteční den zde v Chuchle Arena Praha. Nyní na kolbišti sledujeme dvojici další v pořadí a to je reprezentant Kopretiny, společnosti Kopretina Dešná, Zero Waste a Dušan Simovský. Dále bude startovat Manuel Praus, Filip Doležal a Sára Vingrálková. Zero Waste a Dušan Simovský, i tato dvojice zapisuje bezchybný výkon, čas 87,68 setiny sekundy a i tato dvojice bude ještě startovat v rámci dnešního rozeskakování. Reprezentant Německa Čes a Manuel Praus, to je dvojice 44. na startovní listině této soutěže, přičemž do konce zbývá ještě 8 startovních dvojic. Připravit se může Filip Doležal, Sára Vingrálková, Radovan Cibere. Pojďme se podívat na prozatímní stav jezdců a koní, kteří pokračují do následného rozeskakování po skončení tedy tohoto základního kola. Prozatím máme 14 bezchybných dvojic a budeme sledovat zbytek startovního pole, kolik dalších se ještě zapíše svým výkonem na startovní listinu tohoto rozeskakování. Manuel Praus a Čes jsou v cíli, připisují 14 trestných bodů, čas této dvojice 97,41 setina sekundy. Nyní na startu dvojice 45. To je Filip Doležal a Coupe de Caire Grand Prix Madame Z. To je dvojice, která reprezentuje Český jezdecký klub.
Dále potom Sára Vingrálková, Radovan Cibere, následně Aleš Opatrný, Mariana Michlíčková. Bohužel jedna chyba. Zapisuje 4 trestné body na konto dvojice Coupe de Caire, GP Madame Cet a Filip Doležal. 87,98 sekundy byl čas této dvojice. Nyní sledujeme jezdkyni, která jako jediná si může zapsat třetí nulu v rámci tohoto dvojezdového ST a tím pádem může mít 3 koně v rozeskakování. Nyní sedlá Valacha Quisandro, reprezentují Stáj Derby. Dále potom Radovan Cibere, Aleš Opatrný a Mariana Michlíčková. Quisandro to je jediný Valach z trojice koní, který se dnes nepodívá do rozeskakování společně se Sárou Vingrálkovou, protože zapisují chybu, která přináší 4 trestné body. Čas 87,30 sekundy. Equine Sport Center Olomouc a dvojice Radovan Cibere v sedle Klisny Elegance. To je 47. dvojice, která startuje právě v tuto chvíli. Dále potom Aleš Opatrný, Mariana Michlíčková, Kamil Papoušek a Vladimír Tretera, jakožto poslední jezdec této startovní listiny.
Elegance a Radovan si bere v cíli a tato dvojice tedy zapisuje 8 trestných bodů v čase 88,91 setiny sekundy. 48. dvojice, to je pořadí, které patří dvojici Forever a Aleš Opatrný, reprezentanti jezdecké stáje Opatrný Hořovice. To je poslední šance pro Aleše Opatrného dostat se ještě do rozeskakování dnešního dvoujezdového ST. Poté už jen Mariana Michlíčková, Kamil Papoušek a Vladimír Tretera. Čtyři trestné body na kontě dvojice Forever a Aleš Opatrný, takže ani Forever a Aleš Opatrný se tedy nepodívá do rozeskakování. Čas 88,32 setiny sekundy. Budeme sledovat dvojici, která startuje v barvách společnosti Srpek, Idy van de Achterhoek a Mariana Michlíčková, 49. v pořadí. Poté zbývají dvě následující dvojice, Kamil Papoušek a Loki a Vladimír Tretera, Gangster van het Nederveld. Mariana Michlíčková v cíli, tentokrát s koněm Idy van de Achterhoek a zapisují čtyři trestné body, čas 87,28 setiny sekundy. Nicméně Mariana Michlíčková už do rozeskakování jednu jízdenku zajištěnou má s koněm Liv Young. Nyní na startu předposlední dvojice, startující v barvách stáje Papoušek, to je Loki a Kamil Papoušek. Závěr této soutěže Vladimír Tretera a Gangster van het Nederveld uzavře tedy základní kolo dvojezdového ST a poté bude následovat úprava povrchu a zároveň poté se přesuneme k rozeskakování.
Příliv předposlední dvojice této soutěže Kamil Pavoušek a Loki zapisuje bohužel 4 trestné body na své konto, 83,7 sekundy. To byl čas této dvojice. Takže dnešní rozeskakování se také bude muset obejít. Pardon, Kamil Papoušek má zajištěné rozeskakování s koněm Charlie. No a závěrečná dvojice základního kola dvojezdového ST právě teď startuje. To je reprezentant sportovní stáje Tretera, Gangster, Funhead Nedeveld a Vladimír Tretera. No a i v tomto případě přichází chyba v závěru parkouru. 4 trestné body přiváží Vladimír Tretera a Gangster Funhead Nedeveld. 82-50 čas této dvojice, která nebude pokračovat do rozeskakování, což je tedy závěrečný bod programu dnešního dne. Dámy a pánové, věřím, že si nenecháte ujít tuto podívanou a přijdete a zůstanete zde v tomto areálu. Skokový program a páteční den v rámci Chuchle Arena Tour 2020. Budeme sledovat rozeskakování dvouhvězdového ST 140 cm a nyní tedy budeme sledovat startovní listinu, která čítá 11 startovních dvojic. 11 koní se probojovalo do rozeskakování této skokové soutěže. První dvojice, která zahájí toto rozeskakování, reprezentanti stáje derby, Mejo van der Herkant a Sára Vingrálková. Už poprosíme, aby byla tedy připravena v kolbišti a dále poté Linda Portichová, Manuel Praus a Sára Vingrálková s druhým koněm. Takže dámy a pánové, ještě jednou budeme sledovat rozeskakování v závěru dnešního programu. Můžu vás mezi tím pozvat na zítřejší červnovou cenu Chuchle Arena Praha 2020, což bude jakési vyvrcholení tohoto pětidenního meetingu. Samozřejmě v neděli bude plný den, tedy celý den plný startujících, a to v kategorii pony. To je taky další bod, který se ještě stále pojí s tímto pětidenním meetingem. Nyní už ale pojďme rozeskakovat, pojďme uzavřít dnešní den, dnešní odpoledne zde v Chuchle Arena Praha. Zahajovací dvojice tohoto rozeskakování, Sára Vingrálková, Mejo van der Herkant.
Může se připravit i Linda Portichová, Manuel Praus. Ještě se jdeme podívat na skoky, které jsou připraveny do parkouru rozeskakování. 14, 3, 4 A, 4 B, 6, 7 a 13. Takže takto vypadá kurz rozeskakování. Ještě jednou si ho projdeme společně. Je to skok číslo 14. Dále 3, 4 A, 4 B, 6, 7 a závěrečný skok tohoto zkráceného parkouru 13. Délka tohoto parkouru 300 metrů a stanovený čas 48 sekund. Tak a nyní už budeme vyčkávat. Budeme vyčkávat, jak dopadne dění na opracovišti. Zda Sára Vingrálková a Mayo van der Herkant budou moci vstoupit do kolbiště za několik málo vteřin. Výborně, signál z opracoviště sem k nám na věž rozhodčích je jasný. Do kolbiště vstupuje. Do kolbiště vstupuje dvojice, která otevírá rozeskakování. Ožívá kolbiště společně se vstupem dvojice zahajovací Sára Vingrálková a Mayo van der Herkant. Dámy a pánové, atmosféra zde v Chuchle Arena právě by se dala krájet, protože v kolbišti je dvojice, která zahájí rozeskakování a otevře tak startovní listinu tohoto krátkého parkouru. Mayo van der Herkant a Sára Vingrálková. Sára Vingrálková má dnes v pražské kuchli neskutečnou formu i rozeskakování v sedle koně Mayo van der Herkant dokončují bez trestných bodů čas 40,27 setiny sekundy. Nyní bude startovat dvojice Hořovická v pořadí druhá, Lamiráš a Linda Portichová. Dále Manuel Praus a Sára Vingrálková s dalším svým koněm.
Linda Portichová a La Mirage, dvojice, která nenechává nic náhodě, zapisuje čas 38,76 sekundy bez trestných bodů. To je čas tedy rychlejší, než měla Sára Vingrálková a Mayo van der Herkant. Nyní budeme sledovat reprezentanty Německa, kteří se také probojovali do rozskakování dnešního závěrečného, tedy klání dvouhvězdového ST. Cadillac a Manuel Braus. Manuel Braus a Cadillac, čas poměrně rychlý, ale přiváží tedy 4 trestné body do cíle tohoto zkráceného parkouru. Nyní na startovní listině rozeskakování figuruje opět Sára Vingrálková, tentokrát kůň L'Amour. Budeme vyčkávat. O pracoviště hlásí příchod další účastnice tohoto rozeskakování. Sára Vingrálková a L'Amour, Stai Derby, dvojice, která už s jedním koněm, tedy jestkyně, která už s jedním koněm toto rozeskakování absolvovala, přišla do cíle bez trestných bodů a čas 40.27, nicméně ten prozatím nejrychlejší 38.76 měla a zapsala Linda Portichová. Tak pojďme na to, dámy a pánové, v kolbišti připravena Linda Portichová. Sára Vingrálková a L'Amour. Připravit se může Vladimír Malák, Mariana Michličková a Kamil Papoušek. Čekání se rozhodně vyplatilo, protože Sára Vingrálková v cíli s koněm L'Amour a tato dvojice zapisuje bezchybný výkon, čas 36.36. Dámy a pánové, to je tedy prozatím čas nejrychlejší. Pojďme dál na startovní listině, nyní v kolbišti připravena dvojice reprezentující jezdecký klub Všetice, Limousin Van de Del a Vladimír Malák. Poté Mariana Michličková, Kamil Papoušek a Rudolf Doležal.
Vladimír Maláč cíli posílá k zemi dvě vrchní bariéry. Zapisujeme tedy 8 trestných bodů v čase 40,82 setiny sekundy pro zatím páté místo. Nyní budeme sledovat start reprezentantů společnosti Srpek. To je Liv Young a Mariana Michličková. Připraví se Kamil Papoušek, Rudolf Doležal a Anna Kellnerová. Sledujeme rozeskakování v závěru dnešního parkourového dne v dech zde v Chuchle Arena Praha. Škoda, škoda zaváhání v závěru. Vrchní prkno padá k zemi na posledním skoku. Mariana Michličková, Liv Young zapisují tedy 4 trestné body, 37,64 sekundy je čas, který by stačil na průběžné druhé místo. Nicméně 4 trestné body připisujeme na konto této dvojice. Staj Papoušek reprezentuje Charlin a Kamil Papoušek, devátá dvojice v rámci tohoto rozeskakování. Připraví se Rudolf Doležal, Anna Kellnerová, dále Linda Portichová s druhým koněm a Dušan Simovský. Ani vele zkušený Kamil Papoušek a Charlin, dvojice, která nesesadí z průběžného vedení Sáru Vingrálkovou. Výsledek, který zapisují 8 trestných bodů v čase 35,86 setiny sekundy a to prozatím stačí na šesté místo. V čele stále Sára Vingrálková, Lamour, čas 36,36 setiny sekundy je čas, který pokud někdo chce pomýšlet na vítězství, musí bez pochyby překonat. Quattrocento a Rudolf Doležal, to je dvojice následující reprezentanti jezdeckého klubu Hřebčín Suchá. Právě teď budeme sledovat tuto dvojici v rozeskakování. Připraví se Anna Kellnerová, Linda Portichová a na závěr Dušan Simovský. I Rudolf Doležal a Quattrocento v závěru chybují, připisují 4 trestné body, 39,50 sekundy. To je čas, který by stačil na průběžné šesté místo. A i tak se ale tato dvojice průběžně na šestém místě nachází.
Pojďme radši dál startovní listinou tohoto rozoskakování a nyní budeme sledovat dvojici, která startuje v barvách Czech Equestrian týmu. Catch Me If You Can a Anna Kellnerová. Třináctý skok a bariéra na posledním skoku je asi nějaká zakletá zde v Chuchl Arena Praha, protože i Anna Kellnerová a Catch Me If You Can zde chybují, převáží 4 trestné body v čase 42,63 sekundy. Nyní bude startovat hořovická dvojice Juliet a Linda Portichová, 13. v pořadí, a poté už pouze Zero Waste a Dušan Simovský. Průběžné pořadí tohoto rozeskakování zatím v čele stále Sára Vingrálková, Lamour 36-36. To je výsledek, který průběžné vedoucí dvojice. Dále Linda Portichová, Sára Vingrálková s druhým koněm, Mariana Michličková a Manuel Braus. To je tedy pětka nejlepších. Linda Portichová, Juliet v cíli se 4 trestnými body na kontě a 41,2 sekundy, to je výsledek, tedy s koněm Juliet. Nicméně Linda Portichová je prozatím na průběžném druhém místě s koněm Lamiráž, výsledek 38,76, čas elitní 36,36, to znamená, pokud Dušan Simovský a Zero Waste, dvojice, která teď bude startovat, chce i dnes zvítězit v tomto dvojezdovém ST, musí být rychlejší než 36,36 sekundy. Takže dámy a pánové, je dobojováno, je to jasné, i Dušan Simovský zapisuje 4 trestné body na poslední překážce tohoto zkráceného parkouru. Čas byl 39,78 setiny sekundy. Sledovali jsme závěr dnešního programu parkourového zde v Chuchle Arena Praha, což byla jakási pomyslná generálka před zítřejší červnovou cenou Chuchle Arena Praha 2020. Dámy a pánové, budeme dekorovat dnes naposledy a to následující dvojice.
K dekorování tedy volám dvojice Cadillac Manuel Praus, Liv Young, Mariana Miklíčková, Mejo van der Herkant a Sára Vingrálková. Dále Lamiráš, Linda Portichová a Lamour, Sára Vingrálková. Takže to je pětka, která si přijde pro své ocenění v závěru dnešního dne.